Aneto, rozhodl jsem se, že už to dál nevydržím a tohle musím dát na internet. Můžeš si myslet, všichni, co to uvidějí, tak si pomyslete, jaká je Aneta ve skutečnosti. Dala mi kopačky kvůli tomu, ne jaký jsem, jak vypadám, ale kvůli tomu, že nemáme stejný záliby. Jako, že ona si myslí, že, a to se nebudu tahat, začneme rovnou, že máme málo času. Takže jak si i s Anetou jste všimla, tohle není můj pokoj. Jsme ve zkušebně. A tohle, ten hudební nástroj, vidíš přede mnou, tomu se říká bicí. Na to se hraje, jo, a to si možná všimla, je to bicí Davida. Můžu to u něj vyzkoušet. Ale naučil jsem se dobrou písničku, ale než začnu hrát, tu písničku jsem složil samozřejmě pro tebe, než začnu hrát, tak bych si vyjasnil pár věcí. Zapomněla jsem pár věcí u mě. Co je tohle? To já nevím. To jsem našel u mě doma, jak si odešla. Jako jestli se tak nasazujem, to já nevím. Pak jsem ještě našel tohleto. Je to akorát tvoje velikost. Taký obrázky jsou na tom, to já fakt nevím, co to je. Ale já nevím, jestli máš doma slona nebo co, ale já bych se na to vyšel 8krát. Takže než začnu hrát, řeknu ti jednu věc. Fakt jsem myslel, že mě miluješ, a ty jsi mě asi jen tak využívala. A prosím tě, vrať mi mýho ošalenýho plišáka. Já ho fakt mám rád. Takže začnu teďka hrát, jo? Zakopičák!